On to vyvrátí a vyběhli a lety uvíráš. A závadu. Tak to je škoda. To je bez, ale to mám, když se podívej. Právě to vyvrátil. Nebo jde zkoumačku starost. Ale mu tam uteče, on je blbej. To je, teď stojí malá. Asi na mě vás. Nebo tam ten si ho furt vyvrátil. Vypustil asi. Nebo jde zkoumačku starý malou krečku. Ta se nehybe, tak asi ukousl. Podle mě to hraje. A jedna utekla pryč. Tam. Co ty boje? Je ta myšička. Podle mě to hraje, on nevidí. Jo, jo.